Ahoj, vítejte na kanálu Ivetin svět vůní a vítejte u mého nového videa. Moje dnešní video je o pánských vůních, nejlepší pánské vůně do bytu. A já jsem vám moc vděčná za to, že jste mi dali impuls k tomuhle videu. Na druhou stranu se docela stydím, že za tu dobu, co točím videa, mě nenapadlo natočit prostě pánské vůně. Takže to honem rychle opravuju a doplňuju a vybrala jsem pro vás pánské možné a mužské vůně, které mají k sobě hodně podobné. Každá je od jiné značky, má trošku jiný charakter a jsou to moje srdcovky. Je to takový základ, pokud někdo chce, nějaký muž se dívá na můj kanál, chce si domů koupit pánskou vůni, tak za tímhle tím asi stojím. Začala bych vůní první, díky které jsem se vůbec dostala k značce Loherber Milano a je to vůně malabarského pepře. Já jsem díky vůni malabarského pepře, vlastně ve světě bytových vůní my Loherber Milano máme, protože já jsem se do té vůně zamilovala. Je to parfém, ve kterém je černý pepř. Je to smyslná, sexy, kořeněná, velmi energizující pánská vůně, která teda voní příjemně, velmi příjemně i dámám. A je to taková, já o ní moc ráda říkám, sexy, sportovní, energizující pánská voňavka. Protože k tomu malabarskému pepři a vůbec k tomu pepři jsou ještě takové ovocné podtóny, které dávají takovou svěžest a dávají pořádný šmenc. A vůbec Loherber Milano je značka, která pánské vůně mu umí. Je to tím, že vlastně majitelem je to italská rodinná firma a majitelem je muž a pan Carlo opravdu si ty své parfémy hýčká. A tím, jak je muž, tak já si myslím, že z jeho kolekce, z jeho řady, z jeho značky Loherber Milano jsou ty pánské vůně opravdu stojí za to. Tak malabarský pepř je jeden z nich, který bude určitě vonět mužům, bude vonět sportovním mužům, mužům, kteří mají rádi i eleganci. Doporučuji, držím tady i tělový parfém, pokud nechcete, nebo pokud k tomu difuzéru s tyčinkami chcete mít třeba i tělový parfém, tak to je úplně úžasná vůně. Můžete ji mít také i ve svíčce a můžete ji mít i v náplni do katalytické lampy, anebo ve vonném sáčku. Takže první vůně je malabarský pepř a to je vlastně důvod, hlavní impuls toho, proč máme ve světě bytových vůní Loherber Milano, protože tohle ta vůně je bomba. Druhá, těžko se mi vybíralo jenom dvě, ale chci vám ukázat zhruba 6-7 vůní a nemůžu tady hodinu mluvit, protože byste to určitě tak dlouho se mnou nevydrželi. Tak druhou vůni jsem si zvolila vůni Aramaic, což je novinka roku 2020 z kraje roku a tohle to je vůně, která je kořeněná, je sladká, ale je i více dřevitá a jsou v ní pryskyřice, které jí dávají právě tu kořeněnost. Zeskládává se ze tří druhů myrch a tenhle parfém má naprosto nádherný příběh. Parfém se skládá ze tří druhů myrch, aromatické pryskyřice, používané ve starověkém Egyptě jako kadidlo i pro balzámování a vzácné oleje nard, známého od úsvitu času a používaného v indické ajurvédě. Název Aramaic a unikátní složení vůně odkazuje na aramejský jazyk, kterým mluvil dokonce prý i Ježíš. A některé znaky aramejštiny jsou vyobrazené na textilní etiketě. To je nádhera a to je další důvod příběhu toho, když si koupíte difuzéry od Loherber Milano. Máte tam i patinu té vůně, takže nádherně tam jsou vyobrazeny ty obrazce té aramejčtiny. Mimo jiné ty pryskyřice, které jsou součástí, jako třeba gvajakové dřevo a podobně, působí jednak afrodisiakálně, samozřejmě
i stimulačně, ale oni zase na druhou stranu dovedou být i meditační, dovedou člověka sklidnit a zrelaxovat. Takže já si myslím, že v téhle té době, která je taková zvláštní, já tohle video točím v srpnu roku 2020, si myslím, že takováhle meditační, sklidňující, ale na druhou stranu afrodiziakální vůně se hodí. No a ještě jsem zapomněla, mám to tady na stolečku, co vám chci ukázat, co si třeba můžete u těch difuzérů koupit nebo dopřát za příslušenství nebo balení, je, že Loherber se snaží, aby každý ten design toho difuzéru byl trošku jiný. Takže třeba tady mám právě u difuzéru malabarský bebř, takové terakotové víčko. Takže to je další takový motiv, který je prostě jiný. A je to ručně dělané, je to limitovaný počet kusů, takže vy si domů dáváte nejenom vůni, ale také příjemný šperk. Tak to byly dvě pánské vůně od Loherber Milano. Další pánské vůně od Loherberu v budoucnu budou určitě pokračovat, ale teď bych skočila k jiné značce. A od Italu půjdem rovnou do Irska, kde mám vůni Dodici, což je další velmi oblíbená, příjemná pánská vůně. Design toho difuzéru je prostě bílý, černá etiketa. A vůně. Vůně je to kořeněná, je v tom černý pepř, je tam ovoce, ale jsou tam také mořské tóny. Takže na rozdíl třeba od malabarského pepře, který je takový teplejší, on je štipilkavý, tak tady v tom je taková kořeněná kolínská. Je to velmi oblíbená pánská vůně. Pokud hledáte, co znamená Dodici, tak název je velmi jednoduchý. Dodici v italštině znamená dvanáctka. Takže majitelé, kteří mimochodem jsou tři zakladatelé, tři sourozenci, dva muži a jedna žena, takže tam si zase myslím, že ty vůně jsou docela vyvážené, pánské i dámské a hodně cestovatelské, protože majitelé rádi cestují. Tak oni hledali pro kolekci klasik názvy a přišli ke dvanáctce a nevěděli, jak to vůni nazvat pánskou, tak ji nazvali Dodici jako dvanáct. Tak a tohletu radost můžete mít vlastně v difuzéru s tyčinkami, ve voné kartě, můžete ji mít i ve voné svíčce. A absolutní novinkou, co máme, jsou i voné vklady do svíček, kdy tam dáváte jenom ty vosky. Takže když už to svíčku vypálíte, zůstane vám kalíšek, tak tam vložíte prostě takovou kapsli náhradu a ten obal je i recyklovatelný. Takže oni myslí i na životní prostředí a to je vůně od Max Benjamin Dodici. Velmi příjemná pánská vůně. I třeba ve vůni do auta. Další pánskou vůni, kterou tu mám, je od Mille Fiori Milano. To je další značka, co mám moc ráda a tam bylo taky docela těžké vybrat. Tak jsem jednoduše vybrala vůni, kterou jsem jako vůbec jednu z prvních od Mille Fiori vyzkoušela a je to Legnée Spezie, což je dřevo a koření. Což je příjemná, zase kořeněná, pánská voňavka, ve které kromě exotického koření je také levandule a vanilka a ona tomu dává takovou lehkost. Zatímco Loherber je takový tajemný, Max Benjamin je příkrý irský, tak Mille Fiori, to jsou prostě svížní Italové a to samé je i v téhleté kořeněné vůni, která je mimochodem velmi výrazná. Takže v difuzéru nádherně provoní. Je to taky jedna z takových těch sportovnějších vůní. Není přes příliš těžká. Je škoda, že Mille Fiori nedělá tělové parfémy, protože v tom by ta vůně byla určitě výborná. Ale můžete ji mít třeba i ve vůni do auta. A ve vůni do auta je ve dvou provedeních. Jedno provedení je klasické černé, kde je imitace kůže. A druhé provedení je s takovým hnědou kůží na povrchu, což jestli máte třeba kožený interiér, vypadá s tou vůní do auta opravdu velmi zajímavě. A ta vůně je dost silná. Já si pamatuju, tak 5-6 let zpátky jsme jeli z hor a chtěli jsme si zatopit v autě. Byla hrozná zima, takže topení naplno. A měli jsme v autě vůni dřevo a koření a v tom autě nešlo vydržet, jak intenzivní ta vůně byla. Takže moje vzpomínka na dřevo a koření a velmi intenzivní vůni a velmi příjemnou pánskou sportovní vůni, která je skvělá jak do interiéru, tak třeba do kanceláře.
Tak to je milé fiory a dřevo a koření nádherná, nasládla a v ní taky cítím takové afrodiziaku. No a ještě bych pro vás měla svíčky. A značka, která dělá krásné svíčky a která dělá dobré pánské vůně, je určitě Woodwick. Jednak si myslím, že Woodwick je jedna ze značek, která dělá opravdu dobré kouřové vůně. A možná i tím, jak je tam ten dřevěný knotek a jak to krásně praská, je to prostě nádhera, nádhera to poslouchat a cítit. A já jsem vybrala jednu z těch novějších, která je úžasná pánská podle mě a jmenuje se Ambra a kadidlo. No a v téhleté vůni je také kořeněnost. Je tam santalové dřevo. A já mám takový pocit, jak kdybych si přivonila k dobré whisky a k dubovým sudům. Je v tom kouřovost, je v tom medovost a je tam taková pánská energie, taková mužnost a síla a nevšední charakter. Není to jenom plocha, třeba jenom kouřová vůně. Takže toto myslím, když muž dostane, nebo si někde doma, nebo v kanceláři zapálí, tak to bude jedinečný parfém, který krásně voní a není těžký. No a poslední, kterou tu mám, je od Padivax, je to z kolekce Hick. Je to cipříš a semišová kůže. Ta vůbec kolekce Hick od Padivax má hodně zajímavých kouřových vůní. Nicméně já jsem jako pánskou vůni vybrala vůni semiše, kde jsou balzámové podtóny, je tam jehličí, je tam dřevo. A je tam taková ta rodinnost, taková ta útulnost, atmosféra, ale přece jen vůně, která je příjemná a charakterově velmi jedinečná. A pro pány určitě, když ji dostanou jako dárek, tak bude opravdu velmi zajímavá. Doma vám to bude vonět jako v lese nebo možná někde u táboráku. Tak to byly moje kořeněné pánské vůně. Doporučení, já doufám, že se vám moje video líbilo. Budu moc ráda, když mi napíšete, jaké pánské vůně, pokud se pánové na moje video díváte, jaké pánské vůně doma používáte a určitě se v budoucnu můžete těšit na další videa, kde budu mluvit třeba o svěžích vůních a nebo já ještě něco vymyslím. Děkuji vám moc, že se díváte, děkuji vám moc za všechny komentáře a budu se těšit u dalšího videa. Přeju vám, ať vám vůně dělají radost stejně jako mě. Ahoj!